Za dobrodružstvím ve výškách nemusíte jezdit jen do hor. Expedice Karakoram, to je název akce, jejíž 9. ročník uspořádalo Lanové centrum Proud v Olomouci. Soutěžního odpoledne se účastnili i týmy složené ze studentů Univerzity Palackého. Letošní expedice Karakoram je specifická tím, že jsme vymysleli kategorii Crazy Team, což spočívá v tom, že se týmy připraví hlavně co se týče kostýmů, pokřiků a dalších dovedností, co s tím souvisí. A samozřejmě nejlepší Crazy Team bude potom odměněn poukazem do Lanového centra na pořádnou party. Účastníci se pohybovali ve více než 6 metrech nad zemí. Před samotným startem museli být správně instruováni, jak jistit své kolegy. Vznikne nám pěkně rozevřený úvazek. Během expedice Karakoram se týmy snaží přelézt co nejvíc překážek a získat za ně co nejvíc bodů. Každá překážka má nějaké bodové hodnocení a čím víc jich přelezou, tím víc mají bodů a kdo jich získá nejvíc, ten vyhraje. Během soutěžního odpoledne mohli účastníci splnit až 19 překážek. Za nejobtížnější překážku byl považován tzv. Yetiho skok. Pro jeho překonání museli soutěžící skočit z výšky 7 metrů a chytit se hrazdy. Akce se mi velmi líbila, protože mám ráda adrenalinové zážitky se svými spolužáky a tohle byl super zážitek. Akce Karakoram se mně a našemu týmu líbila maximálně, organizátoři to zvládli na jedničku a náš tým byl parádní, ostatní týmy to taky zvládli, takže za mě super.